Tak, demokracie vznikla na principu, že lidé měli rozhodovat politické otázky. Samostatná debata by byla o tom, co je to politické rozhodnutí, ale každopádně vznikl takový systém, že někdo někde zastupuje své voliče a rozhoduje jejich jménem. Zkusme se zamyslet nad souvislostí demokracie se systémem komunikace, protože ono to spolu souvisí. Když v Americe vymýšleli ústavu a neměli ještě ani telefon, ani telegraf, na to pak jiné formy komunikace, tak museli vymyslet systém volitelů, že z každého státu se vypravil posel a ten měl zapečetěný dokument, ve kterém bylo rozhodnutí o tom, jak dopadlo hlasování v tom kterém státě. Volitelé se museli sejít na jednom místě a tam každý vybalil to svoje lejstro a spočítali, kdo vlastně byl zvolen prezidentem třeba. A samozřejmě, kdyby dneska v Americe psali ústavu, tak už tam tenhle systém volitelů asi dávat nebudou, protože mají mnohem chytřejší a modernější způsoby komunikace. Svým způsobem nastává u nás taková paradoxní situace, zejména v Evropě, že se stále více a více rozšiřuje ta státní moc, zasahuje víc a víc do naší svobody a na druhé straně zcela paralelně probíhá proces, že se nám zlepší možnosti komunikace. Máme mobilní telefony, máme počítače, máme elektronickou poštu, máme všechny různé prostředky, které dřív neexistovaly. A ono se to jakoby neschází. Nepotkává se to ty dva trendy. Dokonce obrátíme, jakoby se zdálo, že se ta situace vyostřuje, že ta demokracie funguje čím dál tím méně a že to taková ta lidová komunikace navzájem, že se musí odehrávat tak jako v podzemí nebo tak jako revolučně. A pak se nám ale stalo takové věci jako na Blízkém východě, že údajně někde v Egyptě někdo napsal na Facebook, napsal větu Mubarak je blbec. A ono se k tomu přidalo najednou asi 100 000 lidí, a tak si řekli, sjedeme se na náměstí a takhle začalo svržení diktátora. Celá revoluce byla způsobená tím, že dokud Facebook byl jenom na počítači, tak občané neměli počítače a nemohli komunikovat. Ve chvíli, kdy se stal dostupný mobil, na kterém je přístup na Facebook, tak se takováhle věc stala. No, a ten růst napětí, já si myslím, že je vidět i u nás a že je potřeba, abychom nad tím začali přemýšlet. Je zvláštní, když parlament přijímá rozhodnutí, a ne ojedinělé, ve kterých vlastně rozhodnutí parlamentu je ale v dramatickém rozporu s názorem většiny obyvatelstva. Já teď nechci přecházet do této problematiky, ale pokud tak mám informace, tak se zdá, že třeba ve věci církevních restitucí veřejnost má velmi jednoznačný názor. A přesto parlament směřuje k tomu, že rozhodne úplně v rozporu svůj většiny. A teď je jedno, čím to vysvětlo, čím to odůvodňuje, ale z toho roste napětí, z toho roste ztráta toho vědomí, že parlament vůbec rozhoduje jakoby zastoupení voličů, které tam ty lidé reprezentují. Jak se to dá posunout? Aha, kliknutí vyšší. Jo, tak tohle se můžeme ukázat už teďka. Svým způsobem tady u nás je taková tradice řízené demokracie. Už v roce 1918, když jsme po nějaké době zase získali svobodu, tak se ustavil systém tzv. Velké pětky, kdy pět předsedů stran se vždycky někde sešli, každý měl v ruce jakoby počet karet podle toho, kolik měl poslanců ve sněmovně, podle toho mohli licitovat, a tak si ty karty doložili na stůl a řekli, aha, tak my máme víc, tak prostě náš názor bude platit. A ti poslanci, protože měli tehdy vázané mandáty, každý poslanec tehdy podepisoval něco, jako se pokoušeli věci veřejné, že podepisoval bianko demisi bez data. A ta demise byla uložena u předsedy strany. A kdyby nějaký poslanec zlobil, tak stačilo tam dát razítkem datum,
dáš to do konatelny v parlamentu a poslanec byl odvolán, takže všichni poslanci tehdy strašně poslouchali. Nebyli tam žádní rebelové, nebyli žádní političtí jubisté, všichni na slovo poslouchali. Mimochodem, abychom to mohli zabránili, tak jsme dali do ústavy, že demisi musí poslanec buď to podat osobně, nebo ji musí udělat notářským prohlášením, ale nemůže ji udělat jenom písemně. Tím pádem politické strany ztratily toto privilegium. No, každopádně v politice je strašně důležité, aby se před tím politickým rozhodnutím už nějakým způsobem integrovaly protichůdné zájmy, které v každé společnosti musí existovat. Jedna část obyvatel chce, aby byly zemědělské dotace, jiná část chce, aby bylo více peněz na školství. Vždycky máme rozdílné názory. V Americe mají systém, že vlastně lobbysté profesně zastupují určitou zájmovou skupinu, mají vlastní územní strukturu, mají pobočky lobbystických organizací v každém větším městě. A tito lobbysté potom individuálně přesvědčují jednotlivé kongresmeny a senátory, aby nějak rozhodli. Já jsem dokonce tohle jednou dělal, jsem to provázal někoho, tak jsem chtěl vidět, jak to probíhá. U nás v Evropě je spíš taková tradice, že vlastně politické strany vybudují tu územní strukturu, a o to jsme se Svobodnými vždycky snažili, a v rámci té územní struktury už se do toho promítají jak ty územní zájmy, tak i ty profesní zájmy, a politická strana vlastně integruje některé ty názory ve vnitřních diskuzích, takže vlastně do politiky už přicházejí ty názory jakoby trošku připravené k tomu, aby tam nedokázalo úplně k tomu, že se hnedka poberou. U nás ta řízená demokracie nastartovala vlastně okamžitě po roce 1989 znova. Tady se ustavilo něco, čemu někteří říkají pravda a láska. Měli takovou představu, že se té demokracii musí pomáhat, že přece nemůžeme nechat na lidech, aby si to sami rozhodli. Ti lidé jsou hloupí a špatní a nevzdělaní a nemorální. A tak my to tak jako budeme řídit někde ze zákulisí a budeme vytvářet takové vlastně mechanismy, aby to všechno dobře dopadlo. To může sice nějakou dobu fungovat, ale je to strašně zranitelný systém. Zranitelnost tohoto systému se také ukázala, když potom Beneš byl v Mnichově, tak ho tam ani nepustili k jednání a Beneš přijel do Prahy. A ne, že by svolal parlament a řekl, stalo se tohle a budeme o tom hlasovat, jestli se budeme bránit nebo co budeme dělat. On si svolal tu pětku a řekl, víte co, pojďme to zabavit. Že v tom parlamentu 90% poslanců bylo volilo něco úplně jiného, to je prostě tehdy zajímavé. A úplně stejně se vlastně nastartoval model řízené demokracie po roce 89 a my jsme vlastně byli první strana, která to prolomila důsledným důrazem na férovou soutěž svobodné volby, opravdu svobodné volby bez nějakých zákulisních dohod. V tomhle jsme přišli jako první strana, která řekla, není správné uzavírat dohody někde v zákulisí, je správné prostě to vyhrajete lepší. Každopádně v té zastupitelské demokracii, kde máme zvoleného zástupce někde v parlamentu, aby rozhodoval, tak to každé politické rozhodnutí pro toho konkrétního člověka se odehrává v něčem, čemu říkám pracovně trojúhelník odpovědnosti, totiž v prostoru mezi svědomím toho konkrétního politika, mezi politikou a názorem pracovního týmu, ve kterém se pohybuje, a to je jeho politická strana, a mezi názorem voličů, které tam reprezentuje. Není to tak, že politik si může dělat, co chce podle svého svědomí. On je tam zvolený jako zástupce svých voličů. Není to tak, že politik může si tam dělat, co chce po něm jeho politická strana. Strana může chtít i věci velmi nemorální a jeho morální povinnosti pak je říct, nezlobte se, tohle neudělám. A na druhou stranu politická strana může velmi často chtít i věci, které jsou v rozporu s názorem voličů, které tam zastupuje. Já vám budu příklad. Před x lety se domluvili všechny kraje v České republice, že okradou Prahu nějakých 10 miliard ročně.
pražští poslanci zastupovali zájmy svých voličů, ačkoliv většinově všechny politické strany na to byly dohodnuté a Prahu přehlasovali. Ale přece nemůže nikdo přikázat pražských poslanců, kteří mají zastupovat své pražské voliče, že budou hlasovat pro něco, s čím ty voliči v zásadě nemohou souhlasit. Takže to je jenom příklad toho, kdy skutečně může v tom trojúhelníku to rozhodování se může přibližovat k různým pólům. A je potřeba o tom vědět a je potřeba z tohohle hlediska si nad každým hlasováním zamýšlet, čemu vlastně dáváme přednost, v jakém poměru dokážeme tyhle zájmy vyvážit. Tak teďka, teď se dostaneme teda k té přímé demokracii. Já jsem doteďka vlastně mluvil o tom, jak nefunguje parlamentní, ta zastupitelská demokracie a otázka, jestli bychom nemohli se poučit z něčeho, čemu se říká přímá demokracie. Kde se vlastně vzala? Poprvé najdeme případy něčeho, čemu se říká přímá demokracie ve starém Římě, kde se asi 4 politická rozhodnutí učinila takzvaným plebiscitem. Nebylo to tak, že ve starém Římě se rozhodovalo na ulici. Bylo to tak, že měli senát, asi poprvé v dějinách v této podobě, kde se diskutovalo a rozhodovalo a hlasovalo. A asi 4x v dějinách starého Říma se stalo, že rozhodoval, a teď si všimněte toho slovíčka, ne populus, lid římský, patriciové, ale rozhodoval plebs. Prostě otroci se vzbouřili, sešli se na ulici, něco si prohlasovali a teď senát stál před tím, co s tím bude dělat a ten senát ve třech případech, aby uklidnil situaci, tak prostě schválil to, co se na ulici dohodlo v tom plebiscitu. Z toho vzniklo slovo plebiscit, to scio znamená rozhodnout se nebo dát něčemu přednost. Takže z toho jedno slovo plebiscit je složeno z těchto latinských slov. Je to zvláštní, protože Římané měli ve státním znaku zkratku SPQR, což bylo Senatus Populusque Romanum. To znamená, senát a lid má rozhodovat. A přesto přistoupili v těchto případech na to, že rozhoduje plebs. Že nerozhoduje ten populus, ale rozhoduje plebs. Já to říkám proto, že ta přímá demokracie není samospasitelná a má také svoje rizika, tak abychom ho věděli. Nejnižší formou v dnešním našem státě a v dnešní demokracii, nejnižší formou vlastně přímé demokracie je petiční právo. Dneska nějaký skvělý úředník prohlásil, že kdyby se za každý podpis na petici mělo platit nějaký poplatek, že by dramaticky ubylo těch petic a že by to bylo výborné, že by se ti úředníci nemuseli zabývat. To mě docela rozesmálo, myslím si, že na to správně zareagovali někteří senátoři, protože to je popření smyslu vlastně té petice. Ta petice samozřejmě nemá stát nic, dokonce teda i tak pozbírat ty podpisy stojí nějakou námahu, energii a možná peníze, takže to není tak, že to je všechno zadarmo. A to se považuje za základní právo každého politického systému, obrátit se peticí na nějakého politika a něco po něm chtít. My bychom v tom švýcarském modelu přímé demokracie mohli říct, že to je vlastně taková mírná lidová iniciativa. My prostě přijdeme s nějakým návrhem, nazbíráme na to podpisy a pak to pošleme tomu příslušnému politikovi, který má rozhodovat. A on k tomu více či méně může přihlédnout v rámci toho trojúhelníku odpovědnosti, to buď to vezme v úvahu nebo nevezme v úvahu. Jiná forma přímé demokracie je obecní shromáždění. Já se přiznám, že jsem ho nikdy neviděl, ačkoliv jsem chtěl se k němu dostat. Odehrává se ve Švýcarsku už jenom v několika málo obcích a ještě k tomu těch menších, protože prostě ve velkém počtu se to nedá dělat. A obecní shromáždění vypadá tak, že starosta v neděli odpoledne svolá všechny občany malé vesnice na fotbalové hřiště a řekne, milí přátelé, máme tady rozhodnout, jestli postavíme školku nebo jestli opravíme chodníky. Ti, co chtějí školku, ať jdou doleva, ti, co chtějí chodníka, ať jdou doprava. A pak řekne, vlevo je víc lidí, bude školka. Hlasuje se nohama, hlasuje se tím, že lidi jdou do jedné nebo do druhé skupiny, kdo nechce hlasovat, tak jde domů. A
Je to vlastně nejstarší, nejprimitivnější forma hlasování a rozhodování na veřejném shromáždění. Jiná věc je, že ve Švýcarsku mají hezky vymyšlený systém referent. Celkem jich mají, někteří občané mohou využívat referenda až v nějakých 14 případech. V některých kantonech nebo některých vesnicích jich mají třeba jenom 10, ale každopádně mají docela slušný počet možností rozhodovat v referendu. A protože se stávalo, že těch hlasování v referendu se nahromadilo tolik, že už to bylo nepřehledné, tak museli, a to je další taková vada té přímé demokracie, tak museli udělat takovou regulaci celostátní, že při žádném hlasování se nesmí hlasovat o více než 10 věcech. Jenom uvědomme si to, ona ta přímá demokracie je také v nějakých věcech nemotorná a prostě, kdyby občan měl přijít do volební místnosti a probírat 40 různých hlasování, tak to asi prostě pro některé lidi může být už tak zmatené, že nevědí, jak se rozhodnout. A ztratí to vlastně podstatu věci, že lidé si to rozhodují sami. Referendum doslova zase z latiny znamená, že to je takzvané gerundium, to je tvar slovesa, které říká jakoby teda odvozené slovesné jméno, které říká, to je to, o čem má být podána zpráva. To znamená, když někdo přijde za občanem, zeptá se ho, jakou zprávu od vás mám doručit v této věci, tak to je vlastně to dotázání obyvatelstva referendum. Zase nejslabší forma, podobně jako petiční právo, tak nejslabší forma toho referenda je konzultativní referendum. To znamená, že politik, když si není zcela jistý a potřebuje v tom svém rozhodování si ujasnit, jaký je názor jeho voličů, tak si nechá udělat kvalifikovaný průzkum veřejného mínění. Asi někde na vesnici to dává smysl, že se prostě kvalifikovaně zeptají těch obyvatel, co by si přáli, a pak to zahrne do svého politického rozhodování. Tomu říkají Švýcaři konzultativní referendum a v některých obcích skutečně takhle existuje. Ve Švýcarsku, kromě toho obecního shromáždění konzultativního referenda, mají ještě možnost lidové iniciativy. Lidová iniciativa je vlastně proces, který předchází nějakému legislativnímu projednávání. Je to vlastně možnost, aby lidé sami od sebe podali návrh zákona. Situace je taková, že aby bylo možné vyvinout lidovou iniciativu, to znamená posbírat nějaký počet podpisů na podporu návrhu, který se pak doručí do parlamentu. Mimochodem ve Švýcarsku zásadně všechna ta referenda organizuje parlament, zastupitelstvo, nedělá to vláda jako u nás, nedělá to ministerstvo vnitra. Tak aby se takový návrh vlastně vypracoval, tak prakticky mě říkají švýcarští právníci, že nezbývá, než si na to najmout ne jednoho, ale několik univerzitních profesorů, že ten návrh musí být bezchybný. Tam už nelze podávat pozměňovací návrh, oni prostě podají návrh zákona a o něm se hlasuje buď to ano nebo ne. A když tam bude chyba, no, tak prostě vůbec nemá smysl takový návrh podávat. Takže oni, ta skupina, která chce nějakou lidovou iniciativu vyvinout, tak si musí, v podstatě to nejde jinak, protože to by byly sebevrazy, najmout opravdu ty nejlepší právní profesory, nejlepší právní kapacity, které mají k dispozici, aby ten návrh byl dokonalý. Takhle to v praxi probíhá. Já bych u nás nevěděl teda, na kterou právní kapacitu se obrátit, protože my tady žádný nemáme, ale to je problém českého právního státu. Ta lidová iniciativa ovšem i tak bývá často sporná, protože to vyvíjí nějaká zájmová skupina nebo nějaká politická skupina, přijde s nějakým nápadem a ten nápad může být docela špatně zpracovaný, špatně uchopený. To se tady u nás taky stává, když poslanci začnou tvořit návrhy zákonů, tak jsou to často ale strašlivý maskvily. A teďka udělat z toho špatného návrhu nějaký dobrý. V současné době náš parlament řeší tím, že prostě to přepisují ve výboru a teď pak se o tom hlasuje a pak tam dělají jiné chyby a z toho pak vznikají ty problémy, že se ten zákon mění 10x za rok, že tam je jedna chyba za druhou. Takže to taky není úplně šťastná věc. V jiných parlamentech a u nás za první republiky byla praxe, že když se v zákoně našla první chyba,
tak se zákon vrátil předkladatel k přepracování, a se tím parlament nezabýval. Prostě parlament není od toho, aby opravoval chyby po navrhovateli zákona. To si má navrhovatel sám opravit a parlament prostě jenom kontroluje, jestli to ty chyby jsou nebo nejsou, ale nemá opravovat chyby. Švýcaři, protože zjistili, že ta lidová iniciativa v podstatě nikdy nebyla úspěšná, až teď nedávno, když vstupovali do OSN, tak to poprvé prošlo, tak vymysleli systém, který se jmenuje Doplte si já, dvojité ano. Oni řekli, že dobrá, tady je lidová iniciativa, ale parlament, který byl zvolen pro to, aby rozhodoval, tak je povinen se tou věcí zabývat a je povinen vypracovat konkurenční návrh. Pravý opak, co se děje u nás. U nás říkáme referendum něčemu, co by ve Švýcarsku je teoreticky prostě nemyslitelné a zakázané a v žádném zákoně se to nediskutuje, že parlament řekne, víte, my nevíme, jak rozhodnout, my se bojíme, tak my to hodíme do referenda a tím pádem to na nás nebude, my za to neponeseme odpovědnost. Oni říkají obráceně, parlament musí rozhodnout. Parlament byl zvolen pro to, aby rozhodoval, a když tady je lidová iniciativa, parlament do nějaké stanovené lhůty musí zpracovat konkurenční návrh a předložit to k lidovému hlasování zároveň s tou lidovou iniciativou. A lidé potom hlasují o dvou návrzích, ale může být i víc návrhů ve stejné věci, protože jedna skupina podá jeden návrh a jiní právníci vypracují zase jiný návrh, takže se může stát, že se hlasuje i o více návrzích ve stejné věci. A problém je zase, znáte to, že na každé rozhodování se dá vymyslet taktika a protitaktika. Znamená, když někdo chtěl, aby ta dobrá myšlenka neprošla, tak vypracoval další dva nebo tři konkurenční návrhy, které byly podobné. Ty hlasy se pak rozdělí mezi ty tři podobné návrhy a žádný z nich nezíská většinu a tím pádem návrh je vlastně zamítnut. Ne proto, že by byl špatný, ale protože někdo touhle chytrou taktikou roztříšil ty hlasy do malých skupin. A oni řekli, v takovém případě ale občan může hlasovat, a oni tomu v té elementární podobě říkají dvojité ano, může hlasovat a říct, my se nejvíslíví návrh číslo jedna, ale kdyby na to přišlo, tak návrh číslo dvě mě vůbec nevadí, s tím bych taky souhlasil. Pak se sčítá pro každý návrh, se sčítají hlasy samostatně a tam pak najednou se zjistí, že vlastně ty návrhy tu většinu, kterou by mohli získat. Tak to je taková novinka, o které myslím si, že zatím v Evropě ještě moc ani se neví. Další věcí, kterou mají ve Švýcarsku, je povinné obligatorní referendum, které se koná o každé změně ústavy. Oni, to, co se děje u nás, je prostě už jenom za toto volební období novelizovali ústavu a teď nevím, jestli čtyřikrát a dalších šest novelizací už je tam navržený. Tak, což mě přijde, že prostě ten parlament neví, co dělá. To si mají napřed na začátku volebního období přepočítat, co chtějí dělat. A pak jediný návrh, teda, jestli vůbec mají zasahovat do ústavy. Ale oni udělají prostě zvlášť přímo volbu prezidenta, zvlášť imunitu poslanců, teďka zase budou řešit, jestli poslanec ztratí mandát, když je odsouzen. A prostě to rozsekají salámovou metodou. Což potom ale dělá z ústavy trhací kalendář. Ústava má být dokument, kterou si člověk jednou v životě přečte a to smrti už nemusí číst znova, protože se nemění. Proto je to ústavní zákon. A já si myslím, že to není tak úplně špatná věc, že prostě, když chcete změnit ústavu, tak to se dotýká každého občana a každý občan má mít právo se k tomu vyjádřit. Mimochodem, ve Švýcarsku jim vůbec nevadí, když účast v referendu je 3-4%. Když se udělá hlasování někde ve vesnici o poplatcích ze psů, tak jdou hlasovat ti, kteří mají psy a milují psy, a jdou hlasovat ti, kteří psy nechtějí, a těm 80% obyvatel, které to nezajímá, ti tam prostě nejdou. Nezatěžují to rozhodnutí, prostě tam nejdou. A to je jejich právo, je respektované právo, prostě není povinnost k referendu, naopak, kdo nechce, nehlasuje. My jsme mimochodem tenhle systém přijali do našeho hlasování, do našich jednacích řádů svobodných, že hlasujeme pouze pro nebo proti, kdo nechce, nehlasujeme, nikdo nenutíme, ale nehlasujeme o tom, jestli někdo zdržel hlasování. To je taková možnost, že někdo vlastně říká, já jsem proti, ale bojím se to dát zjevně najevo. Protože fakticky v tom hlasování to znamená úplně to samé.
No a teď se dostáváme teda k tomu, k té poslední možnosti, která v tom švýcarském modelu existuje, a to je lidové veto, fakultativní referendum, které zatímco iniciativa je na začátku legislativního procesu, když se navrhuje zákon, tak to lidové veto je na konci. Představte si, že parlament třeba na vládní návrh projedná a schválí nějaký zákon, ale ten zákon odporuje většinovému názoru obyvatelstva. A to je podstata lidového veta, že když někdo řekne, my s tímto zákonem nesouhlasíme a chceme, aby se o něm hlasovalo v referendu a pozbírá na to příslušný počet podpisů, tak ten zákon nevstoupí v platnost, předloží se při to referendum se koná třeba každých pár týdnů nebo pár měsíců, tak při nějaké příští příležitosti, není to tak, že by to bylo každý den, ale je to prostě vždycky několik najednou, předloží se to k veřejnému hlasování a občané si rozhodnou, jestli ten zákon chtějí nebo nechtějí. Představte si u nás, kdyby parlament schválil církevní restituce, tak se na to nazbírá 100 000 podpisů a za měsíc se bude hlasovat o tom, jestli s tím souhlasíme nebo ne. To je opravný prostředek proti nějaké diktátorské tendenci parlamentu, který odmítá být reprezentativním parlamentem, který zastupuje své voliče. Prezident Wilson kdysi prohlásil, že takovéhle referendum je revolver za dveřmi. Jak v těch amerických domech mají vždycky doma tu zbraň, aby se mohli bránit, kdyby tam přišel nevítaný host. To je prostě revolver za dveřmi, který slouží k obraně mé vlastní svobody. A tohle je to, čím vlastně se chceme zabývat, na co jsme přišli na nápad, že by to takhle mělo fungovat, že by jsme to mohli zkusit navrhnout jako doplněk legislativního procesu v České republice. Trošku nám tak jakoby nahrává to, že vláda vypracovává návrh zákona o referendu, to obecné referendu, které je to referendum sovětského typu, to znamená parlament, že my nechceme rozhodovat a rozhodne někdo jiný. Tak by měli složit mandát, když by chtěli rozhodovat. Tak tohle referendum, paralelně vlastně k tomu, že my přicházíme z návrhem lidového veta, vláda navrhuje referendum, které je vlastně k ničemu, které vlastně jenom ředí odpovědnost parlamentu. Tak my se domníváme, že to je téma docela zajímavé, že to je téma, které by výrazně vylepšilo demokracii v České republice. Dodávám, že referendum je konzervativní prostředek. Všechny revoluční politické směry se vždycky domnívaly, že prostřednictvím referenda něco prosadí. Ale je to obráceně. Referendum je ten konzervativní prostředek, který brání tomu, aby se nedělali ukvapené změny. Ve chvíli, kdy v České republice máme u některých zákonů 10 novelizací za rok, to znamená, ten zákon platí přibližně 6 týdnů a zase se mění. Takže už vlastně ztrácíme ponětí, co to jsou zákony a podle čeho se máme řídit. Tak v této chvíli já si myslím, že potřebujeme konzervativní prostředek, který to začne brzdit. Ve chvíli, kdy nám přicházejí novelizace zákonů přikázané z Bruselu, tak já si myslím, že ten revolver za dveřmi potřebujeme, aby jsme se proti tomu mohli bránit. Mimochodem právě přímá demokracie byla jedním z nejzásadnějších důvodů, proč Švýcaři odmítají vstoupit do Evropské unie, protože říkají, my vám ty vaše příkazy schvalovat nebudeme. Naši lidé nejsou zvyklí prostě odmávat v referendu, co si jim řekne. Naši lidé se opravdu rozhodují podle toho, co chtějí nebo nechtějí a jsou na to zvyklí. A my se tohohle nevzdáme. Já jsem se pokusil, a teďka nevím, to asi přečtete, jo. Tenhle obrázek, někde ho dáme na internet nebo něco, popisuje legislativní postup České republice. Tam nahoře jsou čtyři, mají být trošku oranžový, takový čtverečky, obdélníčky, kdo může navrhnout zákon, a tam, kdybychom chtěli navrhnout lidovou iniciativu, tak by tam přibyl pátý čtvereček, ale my si myslíme, že tu lidovou iniciativu, to znamená, to je iniciativa, abychom nějakou změnu vyprovokovali. Že to zase až tak moc nepotřebuje, těch změn máme až dost.
Takže zatím o tom neuvažujeme a není potřeba zahltit veřejnost příliš složitými návrhy, začněme od nějakých jednodušších, takže zatím o této věci neuvažujeme. Potom je tam takový balík tadyhle v té horní třetině, který takhle na boku v obdélníčku má napsáno PSM, což je poslanecká sněmovna parlamentu. A tam je taková kaskáda, jak ten návrh běží napřed do prvního čtení, pak je přikázaný výborům, výbory buď to vrátí navrhovateli přepracování, nebo k tomu dají nějaké stanovisko, jde to do druhého čtení, ve druhém čtení zase se to může vrátit, zamítnout a tak dále. Až to dojde do třetího čtení a vypadne něco, nějaký přepracovaný návrh vypadne z poslanecké sněmovny. Já, když jsem poprvé přišel do parlamentu, to byly úplně jiné doby, tehdy jsme se tam navzájem poslouchali v tom roce 90. Když někdo měl dobré argumenty a přednesl je tam, tak všichni řekli, no ale to zní rozumně, to asi takové tak to podpořili, to dneska zdaleka tak není, že by se, ani že by se poslouchali, ani že by rozumné argumenty dokázali přijmout. A svým způsobem já nedovedu logicky odůvodnit, proč by to tak mělo být, ale když do tohohle procesu, do téhle kaskády hodíte kuličku, když tam hodíte ten legislativní návrh, nebo jakýkoliv text, může být návrh usnesení, tak on tam takhle někde probíhá. Po nějaké lhůtě z toho vypadne výsledek a ten výsledek skoro zázračně na 99%, pokud to není zmanipulované, tak ten výsledek je kompromisem, který by nikdo z těch jednotlivých lidí nedokázal vymyslet. To je záhada. Já nevím, proč to tak funguje, ale prostě tenhle zázrak, že se z nějakého návrhu, který není tím kompromisem, tím hlasováním a těma touhle procedurou stane návrh, který skutečně překvapivě vyhovuje obrovské části lidí, když to není zmanipulované. Tak to by takhle mělo proběhnout. Pak tam máme další řádek, to je Senát, který se k tomu může vrátit, může to odsouhlasit. Když to vrátí, tak to jde znovu do sněmovny, to je zase další řádek. Když se to všechno schválí, je to prezidentovi a tak dále. To, co tam je podstatný, já si myslím, že to nepřečtete, ale tadyhle, tenhle ten řádek je tam vložený, ten tam v současné době není a je to sesazený dohromady, kdybychom si udělali teda tenhle legislativní postup tak, jak to dneska funguje bez toho lidového veta. V podstatě, a teď zkusme si domyslet logiku věci. Jedna z věcí je, jestli prezident má vracet zákony, když bude existovat lidové veto. Já si myslím, že bychom neměli navrhovat revoluční změny a zasahovat do kompetencí prezidenta. Klidně můžeme, nic se nestane, když se vyškrtne tady jeden řádek, nic se nestane. Ale nám jde o tu věc, abychom zavedli lidové veto a tudíž nebudeme navrhovat změny, které nejsou nezbytně nutné. Bude-li někdo o tom chtít jednat, klidně v této věci můžeme takový návrh třeba podpořit, ale v principu my navrhujeme jenom to, o co nám jde, aby změny s tím související asi nemusíme navrhovat my. V zásadě, pokud takovýhle návrh vypadne z těch obou komor parlamentu, tak začne běžet lhůta. A teď je otázka, jak dlouhá má být, ve Švýcarsku mají 3 měsíce, kdy někdo může přijít s touto lidovou iniciativou v podobě veta, že se ten zákon nechce, a v takovém případě se prostě bude konat referendum. To znamená, ten zákon zůstane ležet v parlamentu. Není vyhlášen nezbytný zákon. Čeká se 90 dnů. Když do parlamentu během 90 dnů nikdo nepřinese to lidové veto, tak se zákon podepíše a zveřejní ve sbírce zákonů. Ale když ho nikdo přinese, tak se koná to lidové hlasování. Teďka, my jsme za první republiky také měli takové referendum ústavě. A mimo jiné tam bylo řečeno, že se o stejné věci, o to platilo i v obyčejný návrhu zákona, že se o stejné věci nesmí rozhodovat dříve než za rok. On by to byl výsměch těm voličům, když předpokládáme, že parlament vyjadřuje vůli voličů. A to, co se teďka děje, že prostě včera
Klasnová říkala, no a protože nám neschválili náš návrh, tak my ho podáme jako poslaneckou iniciativu samostatně to samé, co už nám neschválili. No to je výsměch té zastupitelské demokracie, protože jestli to rozhodnutí parlamentu vyjadřuje vůli voličů, no tak přece ta vůli voličů se nezmění za 14 dní. Že se změní za rok, dobře, ano, rok už je taková doba, některý parlamenty mají 4 roky. Jenom to říkám proto, že ve švýcarské sbírce zákonů máte u každého zákona napsáno, jak byl schválen. Protože u těch zákonů, které prošly tím lidovým hlasováním, tak je jakoby ochranná lhůta, že se na ně že parlament na ten zákon nějakou dobu nesmí šáhnout a nesmí se ani konat znova lidové hlasování o té věci. To jsou zase nějaké důsledky, které vyplývají, protože aby to dopadlo tak, že jedna skupina zájmová pozbírá podpisy, aby se konalo lidové hlasování a shodou okolností to dopadne nějak a aby za měsíc to dopadlo obráceně a aby se to takhle střídalo, to prostě nejde. Takže nějaká ochranná lhůta, že nová mládež doroste do dospělého věku a začne hlasovat a tím pádem vlastně ten názor je samozřejmě posunut a ovlivněn. Řekněme, že za rok už ten názor se může změnit, ale určitě se nezmění během pár týdnů nebo pár měsíců. Co se týče prakticky toho hlasování, co je překvapivé, v těch švýcarských zákonech se obrovský prostor věnuje věci, jako je sbírání těch podpisů. Tady u nás naše zákony, já jsem se pokusil to tam dostat a nepovedlo se to nikdy, u nás se tím vlastně nikdo nezabývá. Oni říkají, ale to je na tom to nejpodstatnější, když někdo sbírá podpisy pro a proti, tak přece musí zaručené rovné podmínky. Není možné to, co jsme zažili, se konalo takzvané referendum o vstupu do Unie, že vláda měla finanční prostředky a absolutní přístup do médií a vlastně všechna privilegia. A odpůrci, kteří chtěli hlasovat proti, tak vlastně neměli žádnou možnost se dostat do médií nic. Tak to je překvapivé, že vlastně tam je schovaná ta citlivá problematika, že ten zákon musí zajišťovat rovné podmínky všem. Že se to nesmí manipulovat, nesmí do toho zasahovat vláda a že všichni mají, když jedné skupině se povolí, aby měla stoleček na podporu hlasování ano na náměstí v odpoledním čase, tak ale musí opačná skupina, která má opačný názor, dostat stejné podmínky ve stejném čase také na náměstí. Není to tak, že někdo si zarezervuje náměstí prostě na vždycky, ale prostě je třeba, aby to byl spravedlivý proces. Chceme-li zjistit názor voličů, tak ho přece nesmí ten stát, vláda, parlament, on nesmí manipulovat. Ti občané mohou si organizovat svoje skupiny na podporu návrhu, proti návrhu, ale nesmí to být tak, že někdo jim brání vlastně v tomto procesu získávat podporu pro jeden nebo druhý názor. Já si myslím, že to lidové, potom samozřejmě, když to projde tím hlasováním a návrh je schválen, tak zase jsme u té otázky, jestli to má ještě potom podepisovat prezident, nebo jestli už podpis prezidenta není potřeba. V principu já si skoro nedovedu představit, že by prezident nepodepsal zákon, který prošel lidovým hlasováním a byl lidovým hlasováním schválen. Ale to se teďka bavíme už ne o variantě, jestli ten prezident tím nepodpisem ten zákon někomu vrací, protože to by tam určitě nebylo, ale bavíme se o variantě, že prezident, když s tím nesouhlasí, tak tam prostě ten podpis nedá a je to bez jeho podpisu. Pak je otázka, jestli to má podepisovat, když tam ten jeho podpis vlastně není potřeba. Ale to neřešíme, my se tím nezabýváme, my necháváme ten postup tak, jak je, aby jsme skutečně neprovokovali. Nám jde o jednu jedinou věc. Když parlament schválí špatný zákon, tak aby byla možnost se proti tomu bránit. Prakticky, já si nemyslím, že bychom měli referenda každých pár týdnů. Nemyslím si to. Myslím si, že ve chvíli, kdyby takovýto návrh byl schválen a víme, že by se k tomu musela nepatrně změnit ústava, musela by se změnit potom jednací řády poslanecké sněmovny a senátu. Ale kdyby takový návrh byl schválen, tak v podstatě naši volení zástupci v parlamentu
budou právě pod tím tlakem, že když rozhodnou špatně, tak existuje ještě opravný prostředek proti jejich rozhodnutí. Ta zvůle, že oni mohou dělat, co chtějí, vede k tomu, že si opravdu rozhodují, jak chtějí. A v tomto smyslu si myslím, že vlastně by to byl výchovný prostředek, že by to byl obranný prostředek, který působí preventivně, odstrašujícím způsobem, že to není jenom tak, že o každém blbém rozhodnutí se musí konat referendum, ale je to tak, že vlastně samotná existence této možnosti povede ty zákonodárce k tomu, že si budou dávat daleko víc pozor na to, co si ti voliči přejí, budou daleko víc naslouchat svým voličům, budou odpovídat na jejich dopisy, což v tomto volebním období úplně téměř nikdo nedělá. Když napíšete dopis všem, tak vám odpovědí 4. Taková je asi statistika. Tak mně přijde, že by to vylepšení bylo. Máme v zásobě ještě některé další možnosti, ale opravdu si myslíme, že by stálo za to, abychom zatím s těmi věcmi šetřili, abychom nenabrali všechno najednou jako revoluční změny, ale abychom začali od jednoho konkrétního návrhu. Přesto už jsme na to narazili, možná by bylo zajímavé, protože všechny země v Evropě se potýkají se stálým zadlužováním. A zadlužují se nám kraje a obce a pak se jenom dozvíme, že každý z nás dluží 30 tisíc nebo kolik a přitom jsme neměli možnost k tomu vyjádřit. A teď je tady na místě otázka, jestli by o těchto věcech se nemělo konat referendum a dokonce, jestli by to nemělo být to referendum obligatorní, to znamená povinné, to znamená, že se o té věci vždycky musí být dotázán z celý soubor voličů, nejenom ti zástupci. A když jsme přemýšleli o těch rozpočtových pravidlech krajů a České republiky, tak se nám zdálo, že na to, že se chceme v nějakém rozpočtu zadlužit, to znamená, bereme si někde úvěr, vydáváme obligace, prostě teď je jedno jakou formu, ale prostě podstata věci, chceme se zadlužit, tak přece každý má mít právo se k tomu vyjádřit. Jestli ta věc je tak přesvědčivá, že si ji všichni přejí, no tak ten politik musí jít před televizní kamerou a musí vysvětlit, proč je to tak důležité, no a pak se to přece v tom referendu snadno schválí. Ale zadlužit někoho bez jeho vědomí, bez jeho vůle, bez možnosti, aby se k tomu vyjádřil, to přece není demokracie. Tak to by byla možnost, že bychom... A druhá oblast, kde by asi bylo na místě to obligatorní referendum, je otázka zvyšování daní. Protože to zvyšování daní je zase zásah do mého osobního rozpočtu a zase si myslím, že by tam, že prostě to je věc, ke které má mít každý právo se vyjádřit. Máte pocit, že by lidé hlasovali hloupě? Vemte v úvahu, že ve Švýcarsku tuším někdo navrhl, že by měli mít, já už nevím co, další dovolenou nebo nějaký prostě takovýhle sociální výhody a v referendu řekli, ne, my to nechceme. My víme, že ten stát potřebovali jsme prostě pracovat, nebudeme prostě rozšiřovat ten prostor. Takže není to tak, že populistický názor vždycky převáží. Je to tak, že ti občané velmi konzervativně říkají, ne, my si chráníme ten status quo, my si chráníme ten stávající stav tak, jak to je, a nechceme změny. To referendum je strašně konzervativní prostředek a brání těm překotným změnám. Na druhou stranu, kdyby nastaly povodně jako před těmi já nevím kolika 8 lety v České republice a měli bychom škody ve výši desítek miliard a bylo by potřeba se na to vzít úvěr, máte pocit, že by v referendu takový návrh neprošel? Vezmeme si úvěr na úhradu škod způsobených povodněmi a budeme to splácet tak a tak a v roce 2019 bude tento úvěr splácen z těch prostředků tak a tak to zaplatíme. Máte pocit, že by se tomu lidé vrátili? Já si myslím, že prostě občan není hloupý, není to populista, dokáže přijmout argumenty a je odpovědností politiků, aby se naučili argumentovat, aby se naučili vysvětlovat politiku a aby si získali pro ty názory podporu veřejnosti.
přijde mi hloupé, když ten politik se schová do parlamentu a řekne, já se s váma nebudu vadit bavit, my si to tady rozhodneme sami. Tak, to je o tom jsme si teďka bavili. Poslední otázka. Máme přímou demokracii, to je to, co se tady 20 let budovalo. Víme o tom, že existuje ta, nebo máme zastupitelskou demokracii, to je to, co se tady 20 let budovalo. A víme, že existuje ta přímá demokracie. Je to tak, že si konkurují, nebo jak to je vlastně ten vztah mezi nimi? Je jedna z nich lepší nebo horší, nebo jak je to vlastně postavené? Na tom Švýcarsku vidíme, že to není konkurenční model, ale ty dva modely se prolínají a doplňují. To mi přijde strašně důležité, že to referendum, na kterém pracuje současná vláda, to je konkurenční model v tom smyslu buď a nebo, buď to rozhodne parlament, nebo se rozhodne v referendum. Ta švýcarská zkušenost říká, úplně něco jim říká, no parlament to aby rozhodoval, ale je-li potřeba, tak si to jde rozhodnout sami. Tam se to doplňuje, tam se to nekonkuruje. Mimochodem, počátkem 90. let jsme měli zákon o obecním referendu, kde byla jak možnost lidové iniciativy, tak možnost lidového veta. Stačilo nazbírat podpisy a bylo možné zablokovat nějaké rozhodnutí zastupitelstva nebo naopak iniciovat, aby se zastupitelstvo něčím zabývalo. V tom zákoně tehdy byla taková možnost, když někdo pozbírá podpisy a navrhne, aby se v nějaké věci rozhodlo, tak chceli zastupitelstvo zabránit, aby se nemuselo konat to drahé lidové hlasování, tak prostě o té věci rozhodne. To znamená, zastupitelstvo mělo možnost předejít tomu lidovému hlasování tím, že tu věc prostě ukopí a rozhodne při nečinnosti. Ta iniciativa vlastně slouží jako řešení nečinnosti. Takže přímá demokracie se doplňuje s tou zastupitelskou. O té změně rozhodnutí, že když se něco rozhodne v referendu, že se to pak nějakou dobu nesmí měnit, o tom jsem mluvil. To už jsou určité náklady na to, ale zase znovu říkám, nedomnívám se, že bychom chodili hlasovat v referendu každých pár měsíců, myslím si, že to je otázka jednou za několik let a že by to zcela stačilo jako prostředek sebeobrany občanů proti zvůli parlamentu. Mimochodem, parlament, když se nám nelíbí, nemůžeme vyměnit, když to je špatně. Když rozhodne lid špatně, tak ten vyměnit nemůžeme. To je zase argument, který svědčí ve prospěch té zastupitelské demokracie. Já si opravdu myslím, seznámil jsem se s tím už někdy v roce 90, jsem odjel do Švýcarska to studovat a já si opravdu myslím, že prostě, když se to správně vyváží, tak se ty modely doplňují, nekonkurují si, neškodí si navzájem, naopak rozšiřují vlastně to spektrum možností. Poslední poznámka. Strana Svobodný vznikla, když jsme to vymýšleli, už s vědomím těchto švýcarských zkušeností a snažili jsme se zabudovat, co se dalo do toho našeho rozhodovacího systému. O všech věcech hlasují všichni členové. Díky technickým spolupracovníkům se podařilo vytvořit hlasovací systém, který skvěle funguje, chrání tajnost hlasování, zajišťuje každému právo hlasovat po internetu kdykoliv, to znamená, odstranili jsme nesmyslné hlasovací schůze, kde vlastně o nic nejde, to vše, kvůli tomu se nemusíme scházet, abychom hlasovali. Proto si myslím, že strana Svobodných je strana úplně nového typu, jsme možná o dva kroky napřed před těmi ostatními. Efektivita toho systému se myslím už nám potvrdila a tak se mi zdá, že vlastně v tomto jsme máme nakročeno k tomu, abychom byli stranou, která má docela dlouhou budoucnost. Pro srovnání Věci veřejné měly také taková vnitřní, oni to říkali vnitřní referenda, jenomže to neuměli správně zpracovat. Takže oni nemají zajištěnou tajnost, oni hlasovali SMS-kou nebo lístkem prostě, no to se pak, když jim hlasuje SMS-kou, tak se zjistí, kdo je hlasoval, že to prostě nejde, pak je porušený princip tajnosti volby. Stejně potom po nějaké době, pokud si vzpomenete, tak měnili stanovy a vlastně z těch vnitřních referend ustoupili a řekli, že mají doporučující charakter, ačkoliv předtím měli rozhodující charakter, protože přestali věřit, že se tímto způsobem dojde k rozumnému rozhodnutí. My jsme vlastně oproti ním zavedli, že hlasujeme všechno po internetu,
což má pro nás nespornou výhodu, že se to snadno vysčítá, snadno provede. Nevýhoda je, že jsme přišli asi o několik desítek, pochybuji možná stovku členů, kteří by bývali byli rádi nás podporovali, ale neumí pracovat s počítačem a s internetem, tak se k nám nedostali, protože prostě ten internetový systém hlasování a internetové členství je pro ně nedostupné. Na druhou stranu, podstatou politické strany je připravovat lidi pro nějakou politickou činnost. A pro nás je podstatné, abychom měli lidi, kteří s tím počítačem dovedou dělat, protože s takovými potom umíme jít do voleb a umíme dělat nějakou volební kampaň. Nic proti lidem, kteří nepoužívají počítač, nechtějí používat počítač, ale my jsme si vědomi, že si vybereme lidi, kteří počítač používají a že na tom postavíme tu stranu a že tím strašně zjednodušíme princip rozhodování. V tom Švýcarsku v některých kantonech už mají podobné elektronické rozhodování, jako máme my. Jenom že si to strašně zkomplikovat. I ty podpisy na konání nějakého referenda, ta lidová iniciativa nebo to lidové veto, se mohou udělat elektronicky, ale strašně se jim to komplikuje, protože představte si, že někdo by hlasoval jak elektronicky, tak by šel někam a do nějaké urny by hodil hlas. To znamená, najednou se musí kontrolovat, jestli někdo nehlasoval dvakrát. Jakmile se umožní vlastně dvojí typ hlas, nebo více typ hlasování, oni mají ještě i korespondenční hlasování, tak najednou je to strašně zmatek. My jsme tímto dobrovolným rozhodnutím, které jsme udělali, jsme zakládali stranu, že vlastně založíme stranu jako internetovou stranu, tak jsme ušetřili strašně moc času, ušetřili strašně moc peněz, přišli jsme bezesporu o nějaké členy, příznivce, podpůrce. Oni nás mohou volit, oni nás mohou podporovat, mohou nám pomáhat všechno možné, ale my pro to naše rozhodování potřebujeme internetovou komunikaci. V tom si myslím, že strana svobodných je vlastně stranou, která má hodně nakročeno dopředu, protože tohle zatím nemá, pokud vím, tak nikdo v Evropě. Takže já si troufám říkat, že jsme strana, která má docela dobrou budoucnost. Děkuju.